Tak. A tyjo, tak tohle bych už... Tohle už by byl velký náklad v mých kalhotech, kdybych tohle slyšel. A tak tohle už je konečná zastávka, ale... Jestli sjedeme na tanky, my rozruším vaše zamky. Bojtis, bojtis, oligarchy, my i z pěšek zrazu v danky. Ruská je revolucija, revolucija, zraža revolucija, to ruská je revolucija, revolucija, zraža revolucija, to ruská. Zdravím všechny, tady je Flagan.cz a vítejte u další nedělní blbosky. Jelikož už mi po těch třech letech došly vtipy, pozval jsem si tady opět osobu, která je největším fanouškem jedné ženy, která je mistryní světa v prolétávání a ježdění na koulích. Samozřejmě zde mluvíme o Miley Cyrus a jejím největším fanouškem je kdo jiný než Šmajdalfův Šmejd. Takže, Šmejde, představ se. Jsem tu super hru. Jakou super hru si hrál? No, tu pejskovou. Tu pejskovou a nedíval ses tam zase na nahé ženské ženy? Ne. Mamka ti jasně řekla, že ty nahé ženské máš omezit. To jsem to jako dělal právě. Omezil si to už, jo? Jo. Jak dlouho už máš abstiák? 3 dny. 3 dny, protože to bylo k nevydržení, dámy a pánové. Na jeho počítači jste najednou viděli nějakou tam ženskou Sašu. Kdo je to Saša vlastně? Nevíš, jo. Hlavně, že jsi měl na ploše. Že nahé ženské samé. No a možná to pro... Možná to bude někoho zajímat, mě to třeba nezajímá. Ale Šmejde zítra na zápis do školy. Nevím teda, jak ho vezmou někam. To je vtip. Ale to není vtip. To není vtip, že? Ne. To není kurňa vtip. Umíš aspoň napočítat do 10? Jo. Tak spust. 1. Ne, ano. Výborně. 3. No paradisimo. 4. O, splenditní. 5. O, magnifik. 3. Cože? Ještě jednou, 1. Ano. 2. No proto. 3. No jen tak dál. 4. No výborně. 5. No roste nám tady 6. Matematik, ano. 6. Ne, 5, 6, 7, ano, 8, výborně, a pak? Pak ještě, a ano, ano, nesmíš mu do toho kecat, on ti to řekne, ale nesmíš do toho skákat, že, to bys, takže tady máme zvrat, dostal jsem vydanáno od mamky, že ho nemám, pojď, jedeme, od začátku a hezky, a on ti nebude do toho breptat, jo, a hezky, čítej. Tak, od začátku. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře, to se vystřihne, to jste neslyšeli. Tak a dneska budeme hrát příšerky SRO, což se bude podobat nedělním blbostem jako lovecká sezóna a úžasňákovi. To byly šílené blbosti a vlastně je to přesně podle toho filmu. Stejný dubbing, stejné prostředí, stejné věty, takže to bude zas takové divné. Ale problém je, že jsem nikdy příšerky SRO neviděl. A někteří skalní fanoušci tohoto filmu už si určitě říkají: Flaganin. No, naposledy jsi mě nasral u toho Subway Surfru, jak jsi nahrál to malý skóre. Ale to, že nemáš přehled o základní kinematografii, jako o filmech, jako příšerky z RO, tak to si u mě skončil. Skončil. Dáme novou hru, opravdu jsem skončil a už je to tady. Příšerky z RO. Uvidíme, co to bude. A je to tady, kolego. Pokud to vydržíme, staneme se nejlepším strašidelným týmem. Pořád nemůžu uvěřit, že nás sám pan Morkrysa poslal na školení do soukromého výcvikového centra příšerky SRO. Já to nezvládnu. Jsem hrozně nervní a ty mi vůbec nepomáháš, když vytváříš takové napětí. Uklidni se, Majku, ty hovno. Pamatuješ na náš první den ve škole? O ne, prosím, tam mi nepřipomínej. Jak chceš, ale nerad bych zažil podobnou katastrofu. Doufám, že se tam zas neposrádáš. No dobře, máš pravdu, není důvod se nervovat, je to jen nejlepší firma v celém Metropolis.
Žádný problém, to nebude žádná katastrofa, poradíme si. Ne. Výborně. Takže tady máme Sullivana, nebo jak se jmenuje Ronnie O'Sullivan, to je známý hráč snookeru. Nějaký Sullivan a Mikey. Nějak si nevzpomínám, no tak to si kurně vzpomeneš, ty sklerózo. Sully. Tak prý nejsme na seznamu, no tak to je pechvogel. Pokud ta kvalita videa stojí za rohlík, tak to je kvůli toho, že největší rozlišení v této hře bylo 1024x768, takže rozlišení nic moc, kvalita taktéž. CryEngine 3, parádní grafika to není, ale nevadí, určitě to bude mít parádní mechaniku a gameplay. Budete muset vzájemně spolupracovat, chcete dokončit všech 15 úrovní školení. Ano, 15 úrovní. Pokud je úspěšně dokončíte, získáte své místo na této tabuli. Je všechno jasné? Dobře. Nyní jděte do výtahu za recepcí a pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak se obraťte na mě. Na Sašu. To je ta z tvého pozadí, že? Akorát tam neměla to sako, nebo co tam já myslím. Dobře, zde si můžeme vybrat, jestli chceme hrát za Šulina nebo Majka. Tak jdeme za Sullyho. Sully, to bude určitě pašák, tak. Vítej na strašidelné instruktáži. Zde se naučíš všechno, co je třeba, aby se stal nejlepším strašidlem ve firmě příšerky SRO. Začneme u naprostého základu. Skákání, dobře, já už jsem uměl skákat v 5 letech. A kurně, tak neuměl, no. Wow, dobře, takže v této hře se skáče entrem, to je novinka. Perfekto. Otevřeli se nám dveře, sakra, to je nová herní vymoženost. Tak opět k nám mluví nějaká skřínka. Takže tu zde máme i double jump, dámy a pánové. Prvek, který byl poprvé ve hře Ferda, luční olympiáda, double jump a ještě přichycení, no tak to jsou novinky. Fantastic. Šmejde, co bys zatím řekl na tuhle hru, nejsou tady žádné nahé ženské, já vím, že se ti to asi nelíbí zatím, ale komentuj to nějak, komentuj to. Jestli chceš, aby z tebe byl komentátor, že? Jako pan Bosák? Taky tvůj idol. Máme zničit všechny bedny, nebo co tady máme dělat? Tak zničíme všechny bedny, ano, vymoženost z Crashe Bandicoota. Můžeme to tady všechno zničit. Zkusíme nějaké další tlačítka, tady máme něco, ano, já se bojím, že mi to hodí do Windowsu, tahle hra je strašně citlivá. Tak ne, tak zatím ne, ani šipky, nic, jenom, máme zatím jenom skoky, takže tady zatím ničíme jenom bedny, super, to zní férově. To je simulátor ničení beden, dámy a pánové. Tady v jedné bedně má být něco zajímavého, anebo co? Otevřete ty dveře. Sakra, čísná vody. Se vyplatí asi, že? Jo. No. Tak zničíme všechny bedny, možná to něco udělá. Hopsa, hejsa! Ano. Výborně. Já jsem měl fakt zničit všechny bedny, no tak to mě poděl. No tak to mě poděl. Dobře. Sullivane, běžíme dále. Jestli chceš, aby z tebe byla ta nejlepší příšerka, tak se podle toho chovej. Abychom ti výcvik usnadnili, dáme ti několik věcí jako chipsy, deodorant a následující věci, takže... Paráda, to je symbol života, ano, dobře, zvládneme to i bez tutoriálu, neboj. Super, mám symbol života. Great, you made it. Tak. Skýsneš tlačítko skoku a ve vzduchu pak tlačítko pro útok. A jak se dělá útok? Ach jo, tlačítko pro útok. Uno momento por favor, tlačítko pro útok, nastavení zvuku, aha, tady to asi nenajdeme. Aha. Oho, nevím, jak jsem to udělal, ale náhoda je blbec, no tak to zkusíme ještě jednou, jaké to bylo to tlač... Oho, kurník, F-ko. Tak to je trošku z ruky, Enter a F-ko, ale tak... Tak co už, no, televízia Markýza uvádza... Špatná kombinácia tlačítok.
Zdravím všechny moje drevokucurové a anielíkové fanušíky zo Slovenska. A i všechny Maďary zdravím. A Brazilce. A Azerbajdžánce, aby jsme nebyli diskriminační, že ano. Ano, prvotní slíz, který ti tvoří důležitou součást výcviku je Kurňa, tím budeme strašit lidi. Tak doufám, že tady bude Pepa X Minecraft, aby jsme ho mohli vystrašit. Tak, kde si Pepísku? Kde si Pepísku? A už slyším krumpáč. Už slyším krumpáč po vzdálí. Tam bude Pepa X Minecraft. Tam bude Pepa X Minecraft. Máš rád Pepíska? Řekni jim, co si myslíš o Pepískovi X Minecraft. No. Souhlasím. Souhlasím. Tam je. Ne, to je Pepa X Minecraft. Konečně vidíme Pepu X Minecraft. Musím ho postrašit. Já jsem Gravestone. Já jsem Gravestone, co mi na to řekneš? Gravestone. Enderdrag. Enderdrag. Zničil si ti krumpáč. Tak, Pepa X Minecraft nemohl vydržet zničení jeho krumpáče a umřel. Tak, výborně, to vyšlo. Na zelené, žluté a oranžové nervíky je třeba stisknout ještě další tlačítka. Sní, jo, dobře, dobře. Další nadávky si budu vymyslet jako... Ten tvůj redstone stojí za Minecraft prase, to... Co? Ne, to je blbé. Ten tvůj redstone stojí za... Aj! Já nevím za co. Za dirt. Za špínu to stojí. Tak. Čím ho zas vystrašíme? On tady dělá electronic boogie jak Matrix. No. Tak. Enderdrag. Tak. Diamantový krumpáč. Bronzový krumpáč. Tak a tu máš. Tak. To není možné. Jak chodíš na ty Minecraft nadávky? Nevím, to samo. Tak, teď je tady finálová zkouška. Tak, teď si musíme vymyslet nějaké skvělé Minecraft nadávky. Nějaké ukázkové, tohle musí být teď. Tak. Napadá ti nějaká nadávka? Minecraftová. Tak. Čím se zastraší? Kurňa, než já najdu vždycky ty tlačítka. To by ten obsidian bronzovým krumpáčem. Tak, je. Čím to bylo? To by ten obsidian bronzovým krumpáčem vytěžil dříve, než já najdu to tlačítko. Tak! Neumíš dělat pistony! Tak! Hej, Esko, mačkám! Tak, neumíš dělat ty pistony, ne. Tak. Ty vole. To je moc hardcore, doufám, že mi to YouTube neoznačí až od 18 let tohle video. Kurník, tak to se můžeme jenom modlit. Tak, další Pepa X Minecraft. Tak. Tyjo, tak tohle už by byl velký náklad v mých kalhotech, kdybych tohle slyšel. Tak tohle už je konečná zastávka, ale. Tak tohle, ten finálový... Finish him, ten finálový, to už bylo moc i na něj. Sakra, on nemá... Tyjo, měj milost! Měj milost! On nemá žádnou milost v sobě. Mu nevadí prostě, že tam chytají infarkty už v 7 letech. Ti Pepové. Tak, vyděsil jsem 5 nervíků a získávám bronzovou medaili. Super, z toho si udělám hned krumpáč, z toho bronzu. Výborně, povedlo se mi to, tak. Co teď? No jasné, 10 symbolů firmy, easy peasy, holy moly macaroni. Tak, pozbíráme tady symboly.
To je ale egoistické a sebestřední. Sbírat symboly firmy, ve které pracuju. Teda spíš sebestřední pro tu firmu. No a tam budou určitě ještě nějaké symboly v bednách, no já to tušil. Ta hra je tak zákeřná. Víte, tam byl střih, než jsem na to přišel, že budou v těch bednách, tak to trvalo hodinu, no. Amazing. Amazing Spider-Man, nejhorší film, který jsem kdy viděl. Spider-manský teda, to bylo fakt otřesný. Kurňa, tady už je ale červený Peppa X Minecraft, tak co? Co si na něj připravíme? Já vůbec nevím, na co sbírám tady ty zelené blbosti, ale to je jedno. Určitě to bude pro lepší vyděšení Pepu. Tak. Joha, už tomu asi rozumím. Abych mohl vyděsit červené, tak musím mít červený ten. Takže červení jsou nejtěžší, co to tady je. Nedostatek slizu. Bože, co to je pro Krista Pána? Ježíšku na nebíčku. Tak toto. No toto, tak jdeme na červeného pepíska. Tak, nedostatek slizu ještě. On se mi směje přímo do ksichtu. Tak já mu ukážu, co dokážu. Tomu šmejdovi jednomu. Já mu ukážu, kdo tady umí těžit bedrock. To oni neumí. Můžu nahoru? Ne, ještě nemůžu, ještě musím sbírat tady, abych mohl vidět si ty slizouny. Ale proto potřebuji, jo, ještě tady je sliz, paráda, a už můžu na ně. Ha! Tak se připravte, Ondrove. Tak. To si nečekal, co? Tak, tady Sullivan si hraje na exhibicionistického uchyla. To vůbec nevadí. Pošimráme, ano. Tak ale to přehnal kamarád. Ach jo, mě je ho líto. Výborně! Tak, stačilo udělat pár zvuků jako džambůlka a hned to šlo. Tak, blahopřejeme, zase jsem dostal nějakou blbost, dobrý. Šmejn se ptal prý, kdy to skončí, vždyť to je pecká hra, co děláš? Jo, já vypadáš mankou za chvíli ven. Vyjdete ven, kam? Tady, na zahradu. Ty jo, to bude sranda. Skvělá práce, uši. Teď zvýšíme obtížnosti, aby jsme se mohli stát nejlepšími strašidly Minecraftáků. No, alespoň jsme se dostali tak daleko. On už to chce vzdát. Ten mrňous. Naši pracovníci jsou největší chloubou této továrny. Tak, odkráčují si na těch nožiskách. A mimochodem, dámy a pánové, dneska plánuju livestream z Counter-Strike Global Offensive, takže dneska soda stream asi kolem 9. hodiny večerní, nevím jaké je datum ani, ale je to neděle, víte jak, takže bude to v neděli. A tak kterou, jdeme do tržiště a jdeme hrát za Majka, aby ho to nebylo líto toho okaře jednoho, měl by si zajít k očnímu, chybí mu oko. A zapl jsem mobil zrovna. No jen počkejte, mrňousové, já vám ukážu, kdo tady umí kraftit zlato. Tak, tady dostaneme brambůrky, lejsky, které jsou poloprázdné. Některé ty starší hry, takové jako tyhle, jsou 20x těžší než ty nové, to je hrozný. Tak, výbor. O, tady máme logo firmy. No a musíme tady nazbírat ten zelený cosi. Asi slíz, já nevím. Tak, na ně ještě nemůžeme, a jo, můžeme. Ty jo. Ještě jsem si nikoho, kdo se sám bije, rozhodně nebal. On se sám bije a on se toho bojí, no tak to je šílené. Kdybych potkal na ulici cigána, jak se přede mnou bije, tak bych se ho asi nebál, ale smál bych se mu na celé čáře. Kurňa. Tak. Tady pobereme ještě něco. Ty jo, to je ale super hra. Hej, Moreno.
to není dobré. To není dobré. Jo, 19.11. je dneska, takže bude dneska Soda Stream 19.1. v 9 hodin večerní. Paráda. Tak, tohle, to by šlo. A tam už nedoskočíme. Já nevím jak tebe, ale mi to vůbec nebaví. Baví to někoho sledovat? Asi ne, že? Tak to asi tipneme, dámy a pánové, protože hrát za tuhle zelenou kouli s jedním okem asi už nemá smysl. Takže pokud se vám toto video líbilo, což pochybuju, zanechte like, zanechte koment a já se s vámi uvidím buď dneska v 9 večer 19.1. na Soda Streamu twitch.tv/flagan.cz, všechno je v popisu videa, a nebo u příštího videa. Mějte se krásně, můžete tam vštívit moji stránku flagan.cz, koupit tričko, jestli chcete, ale to je blbost, takže nekupujte a mějte se krásně. Čau. Co bys ještě řekl šmejny nakonec? Dostaneš si zítra do té školy, nebo jak to je s tebou? Jo. No, to doufám. Čus.